Gemor! Ježiši Maria, oni mi tam dali miesto nejakého porna pořádneho, nejaké vajíce. Ludvo, pojď sem! Ludvo! Ty vole, jak jsem ti to říkal, neříkej mi Ludvo, říkej mi Ludvíčku, nebo ti tady zmrzkám ti tou pomláskou, vole, a pak ti v noci nadu do prdele ty velikonoční vajíčka. Ne, tak to ne. Milouši, Ježiši Maria, pane Bože, já jsem se zaháknul, pomoc mi, to je ono, jo. Ježiši Maria, pozor na ty Bože, vajíčka, ty vole. Ježiši. Jo, Ludvíčko můj, Ludvo, a co tečko, Ludvíčku? Miloušku, počkej, tady zametu. Ludvíčko můj, já takovou na tebe mám chuť. Já jsem šiko, pojď, to vezdy mi vajíčko a pak si to půjdeme rozdat, já už to nevydržím. Ludvíčko, tak já na tebe budu koukat. Co to děláš, Ludvo? Ježišmarja! Ludvíčku! Ježíš, Milouši, já tě tak nesnáším, ty máš tak obrovskýho čuráka, že já tě doma miluju. Ludvo, počkej, já si umyju hlavu. Ještě, že to máme vysouhnout. Tak, vozdob další. Ludvo, koukej! Ne, už ne, prosím. Mám nápad, nasej to jako moje spermie. Tak jo. Ty to fakt chodí, Ludvíčko. Jsme v pořádku, jo. Milouš, víš, jaký to bylo hezky, když ses mě dotkl. No, ještě to vydrž to ještě chvíli. Já to musím vydržet. Chytej. Dobrý, ať to valičko neschodíš hlavně, prosím tě, neschodí. Já už to nevydržím, ty vole. Počkej, já tady někde mě to vybroušet. Ty vole! Valičko, ne! Mamo, dobrý. Máš? Mám, jsem si rozsekal hlavu o stůl. Dobrý to. Ale mám. Dáme ho do mističky. To se mističky. Pojď mi pomoct, dobrý, já jsem už dobrý, pojď, musím mu otevřít. Ludvíčku! Ježiš, ne! Ne, naše vajíčko. Bože! Ne! Bože, já si rozbrečím, stoj těště, až mi ho strčíš do prdele. Ne, že nebude rozbít, že ne... Ne! O můj bože! Teď bych tě tak strašně opravdu. Počkej, Ludvíčku, v klidu, koukej, co mu dělá, tak. Uděláme betonový vajíčko, jo, to je dobrý nápad, uděláme betonový. Vem si na mě latex, to víš. Latexový rukavice, já ti strčím celou ruku do prdele za mě. Pojď, já. Ale až potom, až to uděláme to vajíčko, počkej. Tak, jedno vajíčko. Voflambuj ho trochu, jo. Tak jo, voflambuj, no já, ty bys mi ho vytáhl, já ti ho voflambuj, to bys koukal. To je ono. Je. Jo. Jej! Bože! Pomoc! Ježiši! Ježiši Maria! No je celý černý už, jako tvůj čurák je černý za chybu! Ježiš Maria! A jak se rozlousknu, ty tvoje! Ne, počkej, udělám ještě jedno, vydrž, ano, jako s týma kouličkama, jo, tak. Počkej, a teď koukej, Já ti to vofénuju. Já ti to vysaju, teda, ne, promiň, já jsem chtěl říct něco jiného. No ty jsi mi ho vysaj, tak to zkusím nechat do posílky. No. A já teďka nevinám ty latexový rukavičky, krásně. Počkej, co ty latex... Bože! Ty já chci použít jako... Ježišmarja! Já jsem se dotknul tvýho obrovskýho černýho. Nešlapej mi na toho mýho kokota ještě. Pojď, koukej! Aj! Ježišmarja! Vajíčko je v pohodě? Ty už si na mě děláš tak hledat. Je vajíčko v pohodě. Vajíčko? Kasia, vajíčko, Ludu. Já ti ho vnosi chci strčit do prdele. Ježišmarja. Tady je. Dobrý. A ještě. Počkej, ono jak drží, ty vole. Ono jak drží, a já mám nápad, počkej. Počkej, já dojdu pro něco, vydrž. Jo. Počkej. Já se rozmáchnu a rozsekám ho. Ne, Ludvo. Jo, skoro. O můj bože. Ludvo, ty jsi skoro udělal svo. No, už. Ludvo, co teď? Normálně jsem mi z toho postavil, musím se kajit tím kastrolem. Takhle ti to otevřil. Ne, tak to nepůjde, miláčku, počkej, já se rozmáchnu, počkej. Ne, tak okej, a teď sledu, jo? Vyřízneme ho podle toho. Jsem si ježi. Dobrý. Tak, ale takhle ti to nestrčím do prdele, já ti to strčím do prdele. Ludvíčku, teď okej. Vezmu na tu sexy vrtačku. To ti v noci ořešuj. Ludvíčku, a teď okej. Ochranu se mu. Jo, ježišmarja, má si mě zabil. Ježiš. Tak to jsme úplně v prdeli. Ty jsi rozpůlil ten svěrák.
Já jsem plešatý, jak je to možný? Ježišpane, Bože, mladý. Božinku, já jsem jako vajíčko. Ludvíčku, já tě udělám, já tě tady drobet. Mě to... Dobrý, mám už ručičky v pohodě. Vyřezej mi z toho ty moje latexové rukavičky, prosím, vyřezej mi je. A teď máš super prsty. S tím a ti večer vyhodím tvýho černýho velkýho... No taky. Hadňáka. Ale počkej, mám lepší nápad. Tady se mi klekni, to bude erotické látečko. A teď koukej. A strčíš si. Počkej, já mám nápad. Ludo a budu... Já mám nápad, počkej. Leonardo DiCaprio budu. Já mám nápad. Sedneš si na moji hlavu a strčíš si to prdele celou. Tak jo, ale musíme jít na mazaná. Já ti zevnitř vyližu, já ti tam vymaluju, vole. A Ludvičku, já ti tady udělám nějaké tečky, teď ti tady udělám takhle tohleto. Já jsem krásný, ale já se tak strašně těším, až mě ještě vodnou si oprcám. Ty mě oprcáš, no tak to jo, a co to teď? Ale hezký? Já ti straším tu všechny ty vajíčka, ti straším do prdele jednou pokoj po druhý. Tak jo. Dobře, tak jo, jdeme se dívat na televizi. Pečko. A jdeme na to. Jdeme na to. Já už to nevydržím. Ludvíčku! Můj bože! Ludvíčku, já jsem od tebe chytě velská! O můj bože, už nemůžem znova. Už je zvadlej, už nemůžu.